české bílo má číslo 7. Vítáme vás, my z Jihočeského výlovu na dnešním maratóně 7. ročníku. Tento ročník jsme pojali téma reportáže dokumentu. Včera vyšlo nové číslo Tunelky Hany. Tentokrát jedním hlavním tématem, kterému se tam věnujeme, fotografie. Takže začnu Lukášem Bláho, který má výstavu. Lukáš Bláha se nejvíc fotografuje koncerty a různý kulturní akce. Já si myslím, že bez něj žádná kulturní akce začít nemůže, protože Lukáš je úplně u všeho. Takže asi začneme. Petr Tomán je novinář a fotograf. Fotografuje nebo píše časopisy Čili, reportér, v konci minulé editorské práce, takže ještě navíc editorem. Takže jeho vlastně téma je východ Ukrajina, Rusko. Minulá výstava, co tady Petr Tomán měl, byla vlastně o Černobylu, ta současná je o Ukrajině, o konfliktu na Donbasu. Mě vlastně už na tom Majdanu zajímaly ty psychologické aspekty toho, že prostě se účastní to v nějaký dobrý víře, nějaký takový dějinný události a dostanete tam třeba strašnou nakládačku nebo mám tam zastřelí dítě a tak dále a vlastně ta revoluce skončí, zametou se všechny stopy, uklidí se na tom náměstí, zase tam jezdí prostě ty autíčka a dělají se tam marš parády, ale vy jste prostě přišli o to dítě a nebo vás, nebo máte prostě nevím, poškozený mozaik a tak dále. Takže jako já se vlastně snažím vidět to celý takový tímhle tím způsobem. Ten, z toho Majdanu vlastně tadyhle nějaký takový jako výsek vlastně těch fotek, které byly prezentovaný i někde ve světě, se to vystavovalo, tak to potom vlastně postupně začalo přecházet do toho Donbasu, do té války. Kam já jsem si teda splnil ten svůj sen, že jsem odjel jako do té velké války, ale zjistil jsem, že to není nic pro mě. Že? Protože mám takový pocit, že jako ty skutečně důležité věci se vždycky odehrávají trošku jiné, než prostě na té první linii, ať už je to že to válka nebo někde nějaká demonstrace a tak dále a tak dále. Vážení přátelé, dovolte mi, abych zahájil výstavu Martina Šálka a zároveň Martina Šálka omluvil, protože nemohl přijet. Martin Šálek si udělal doktorát z biologie a momentálně je někde asi v Portugalsku a omlouvá se a chtěl, aby tady někdo zahájil, jak jsem se toho zhostil. Jinak Martin hodně cestoval po světě a to tím způsobem, že třeba dojel někam na nějaký nádraží náhodný, tam nasedl na nějaký autobus a tím autobusem jel až tak daleko, jak to šlo, potom šel pěšky. A když jsem narazil na tu jurtu, která tam byla někde na konci té cesty, tak tam s těma lidma 3 dny žil a tak. Takže a během toho si tam sebou samozřejmě bral foťák a fotil tam spoustu takových cestovatelských sérií. Jinak Martin je zakladatelem festivalu Fotojatka, který tady poprvé proběhl v roce 2007. Dámy a pánové, vítám vás v galerii Nahoře, kde pokračuje festival Jihočeský výlov výstavou Václav Pancer, pobočka Pancer Faust. Tady vidíte dva pancery, pancer starší, nad ním stojící Václav Pancer mladší. Jsem ráda, že se oba mohli výstavy zúčastnit. Fotografie, které pan Pancer starší fotil v době minulého režimu, jsou pro nás dneska, hlavně pro mladší generaci, velice zajímavé, že z toho jako dýchá ta doba, kterou tedy jsme my žili. Mladší generace vlastně neví, o čem mluvím, protože komunismus vlastně v komunismu nežila. Ale může se dožít. Zatím připravil jsi něco,
No, netipoval jsem si nic, ale jako vždycky. Ale já se jim přiznám, první fotky, které jsem posílal do redakce, do sportovní, sportovní snímky, tak jsem vyráběl na směnou za 280 Kč. Jinak co vám musím říct, prostě, že tady ve toho chlapa jsem vůbec nic neučil. Tenhle občan nepotřebuje žádný rady, ten to má ve boku, ten ví, co fotografovat a jak to fotografovat. Je to pravda, je to pravda. Jsou to geni. Já vám řeknu to, ať vás nezdržujem, jenom k té výstavě, jak to vlastně uspořádaný celý v tom duchu, co říkal táta, že on fungoval na analog a pak vlastně se dostanete na konec a začíná ta část, kterou jsem dělal já. Začíná to fotkama ze slovenský Salaše, kde to byla první moje reportáž, kterou jsem fotil v roce 2001 na digitální foťák. A byla to digitální stěna, která měla 2,5 milionu rozlišení, takže to bylo fakt jako mrňavý. A tu digitální stěnu jsme přefasovali v roce 2000. A za 2 roky se odepisovalo už jako nefunkční. Ta korunu a pořizovací hodnota byla 980 tisíc. A to je asi všechno. Takže my jsme probírali, co by Radka tady mohla ukázat, tak tyhle fotky se mi moc líbily. Ta horní část, to byla moc hezká akce, kdy děti ze Zušky mobilizovali svoje rodiče a byl to koncert dětí a rodičů. To dole, to je běžmování vlastně v kostele, kde byl úžasný pan farář a je to vidět na výrazu těch dětí, že to prostě bavilo. Před několikými dňami, týždňami, možná dvomi, tromi v Blatnej, v dome Kamily, s Honzou Blaškom, jsme tam jako absolvovali stáž a v Blatnej se odohrává jeden další úžasný jihočeský fotografický festival. Mezinárodní. Kamila Berndorfová. Ale o co hlavně šlo tady v tom souboru, že jsem chtěla zachytit tu Indii takovou, jaká je, jako, jak je trošku jakoby, pro nás Evropany jakoby šílená. A zvolila jsem tuhle metodu, protože se mi zdála vhodná a zrovna tenhle projekt tady. Ale chci říct to podstatné, že vůbec to nebylo, ty fotky nejsou vlastně nějak nahraný, když to tak může vypadat. To jsou fotografie skutečně, to je indická realita tohle a vznikalo to každý podvečer, nebo skoro každý podvečer, když jsem měla čas a chuť si tím zabývat. A vlastně jsem šla někde v nějakém prostředí indickém a zahlídla jsem někoho zajímavého, tak jsem k němu přišla a zeptala jsem se ho, jestli si ho můžu vyfotit, protože se fotí moc rádi, takže se mi většinou postavili do pozoru, jak vidíte. A pak jsem musela ještě rychle někomu říct, aby mi držel tedy ten blesk. Zjistila jsem, když jsem to vlastně tady instalovali jsme, takže jsou tady 3 místa, 4 místa, které se vlastně opakují, což z toho není poznat tady. Jo. Některý jsou z jihu, některý jsou ze severu. Různě cestuju, mám to tam ráda a vlastně tam jezdím 20 let. Na přijímací zkouškách jsem měl právě jako jedna z toho na fotografu dostáčí z těch přijímacích zkoušek a vybral si některé fotky. Oh,
někteří z vás asi vědí, že my jsme s Petrem letitý kolegové, jeho české redakce Mladé fronty Dnes. A já, protože částečně pracuji jako editor, tak vlastně Petra jako fotografa novinového velice dobře znám. Takže za ty 4 roky musím říct, že tam je opravdu velký posun. Takže já bych jenom na závěr řekl, že bych Petrovi, kromě obligátního dobrého světla, popřál spoustu dalších zajímavých fotoreportáží a i dalších skvělých počinů v jeho volné tvorbě. Co jsem dneska viděl za fotky, byly úžasný a jsem rád, že jsem v takové společnosti. Toto chlapa stretávám přibližně 15 rokov a furt fotí. To znamená, že zrazu tieto yardové fotografie, ktoré sa tu nejak tak vykryštalizovali zo 70. a 80. rokov, ktoré boli reportážne, určené na jednu dňovú spotrebu v novinách niekde, tak sa tou históriou a tými dátumami a tými popiskami a tou dĺžkou času dostávajú hodnotu. A 19 mesiacov som makal ako kopáč, na metru v Kačerově, kočko. Ne, by nebyl Kačerov. A my s tím vyšel inzerát, socialická organizace v centru Prahy přijme fotolaboranty. Si mi tam vzali a já jsem prostě pak jako tam makal, že jo, a teď přece se znamenali všechno a fotoreportéra a český tiskový kanceláře. Potřebovali hrozně rychle fotky nějaký, dobře, udělám. A pak po půlnoci, když zjistil, že jako pracuji docela seriózně, tak jsem si dovolil, půjč mi nějaký foťák, který máš tam jako bokem, že jo. No tak mi půjčili ještě 2-3 objektivy, no a teď jsme, my jsme jednou skončili s Honzou Češíkem a my jsme vylezli, já nevím, půl 11. Na náměstí, protože byla Opletalová ulice, jsme viděli obrovskou záři jako tam směrem k Juldě Foldě. Kurva, paní, já čumím na tebe, protože tak momentálně nejsympatičtější. Takže proč my jsme vylezli? Já jsem mazal nahoru do té laboratoři, vzal jsem ten dvojku, nebo co jsem tam měl na cítku. A mazali jsme a já jsem běžel až k tomu veletržní pátku. Hasit. No jistě. Jsem musel, tady se nebyl internet, ale chápeš to? Já tě musím zastavit. No jo, to je bejtky, jenom. To je trošku rozdíl. Děkujeme ti, že jsi jako přišel se pozrieť na svou výstavu. To jsem chtěl do prdele říct. Vážení, jste hrozně milovaný, že jste aspoň přišli. Jano. Jsme určitě očekávali. Já bych se nechal rozprávat do rana. Mě napadlo, co kdyby jsme urobili takovou motoristickou dvojvýstavu Matějku a Jirku. Na tento Matěj, teda, který tu asi nepřijde na vernisáž, ale on to avizoval. Toho jsem spoznal asi před 15 rokmi, keď prišiel za mnou, aby som mu pomohol vybrať fotografie na prijímací súbor na Opavskú školu. A ja som mu vybral a jeho prijali. O tebi mám rád. Tesne pred uzávierkou Jihočeského výlovu došla Magda, že zase otvára túto galériu. Taká rodinka tu maká na aute. Tá fotka sa tu neobjavila? Jo, je tu inde. Kde je? Ali. Ne, nejaká. To sú asi oni, ne? No to sú oni. Jo, ja som tam hlavne dělal video. Jo, už to běží. Takže si zasnem? Míl, zasnou. Ale kolení. Ne? Už.
Jo, to je konec tohle. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abychom vás přivítali na 47. ročníku veterán rally Křivonoska. Slavili půl života kurzistky, která k nám chodí 8 let na začátečnický kurz. A já ji nebudu jmenovat, ale já těší se vynikající muzeum. Normálně, jestli si typnete, kdo je ten zlý a kdo je ten hodný. Přesně, přesně. Přesně. To je ta jimtomazka. My máme ten pětu neberem, to máme ten... Aspoň nějak po tý času tu, aby sa se zhromadili. Chcel by som ako poďakovať. Jeden. Galeristo. Gabriela Chmelažová. David Vodák. Tomáš Kavlí. Magda Kutišová. Kurátorom. Václav Nemec. Kutišek Márovec. Bohuslava Mažiková. Zájová. Jan Flaška. Petr Kuba. Potom autorov. Lukáš Bláha. Petr Tomáš. Martin Šálek, Václav Pancer, mladší, Václav Pancer, starší, Ráka Božerová, Kamila Berdovová, Marta Kakesov, Petr Lunda, Jaroslav Sibir, Matěj Češná, Jiří Bajn, David Weiss. Nechcete ručit, seznamujte se během těch smířená, s osudem byla jsem v jistotě. Zmílená a přeludem bludem o mém životě. Připím s tebou na všechno nebo nic, všechno je všechno a ne polovic. Dívej se, tady je k mání cokoliv, co